Você mexe o listrado? Se to nesete, vole, kde je, buď dobrý. Za koho mě máš? Jsem se nějaký zvíře? Moc dobrý. Hej, ven, byl tady pošťák! Vyvazil jsi nějakou poštu! Co děláš? Měl si koule? Já už jsem si docela zvyk. Jdeme ven. A nezapomeneš to frisbíčko, jo, zase jak minulé. A ti nebudou být ty postrany klacky. Jo, už jdeme, dobrý, uklidni se. Jdeme ven. A jsem tam. Ty mi děláš prdel, ne? Já nebyl. Už tady bylo. Přísahám. Ty mi děláš prdel! Přestaň žebrat. Říkám ti, nežebrej! Debil. No, tak tohle je obejvák a tady to je... Tebe hezky, můžu se ho pohladit? Jo, ještě. Ty jsi pašák, ten je krásný, ty jsi kůžek. Dávej na něj bacha, jo, on je takový trošku ujetej a dělá divný věci. Nevypad. Zatím si sedni a říkám, dávej na něj bacha. Můžeš se prosím tě zavolat?